Okej, takže na to zdraví, vítejte u dalšího videa z Minecraftového survivalu s Matějem. Okej, takže čau, a jinak to let's play je Apple. Poprvé se to prostě nemohlo porazit. Ano, tak trochu mi jen tak prostě v polovině videa crashu Minecraft a byla jenom polovina z videa, tak byste si to moc neužili. A tak to tady je Apple den. Můžu ukázat tomu, co se stalo tady? No vlastně jenom... No? Ano, bez Bobby a Ben, za tebou je zombie, když tak. Šmarja, utekla slepice. Nezabili je zombie ve skutečnosti. Zabili je, tak trochu já jsem omylem Matěj hitnul svojí tyčkou a oni se pokusili navzájem. Protože vlastně, jak jsem trefil jeho, tak Bobby šel po něm a ten Ben, jelikož po něm šel Bobby, tak šel po něm a oni se pak navzájem zabili a já jsem mu chtěl dát tyčkou po hlavě a tak trochu jsem ho zabil. No, Míšel to chtěl opatit, co to dělá a tak trochu poznatelně. Já. Oh, můj bože. Jít na všechny. Jo, no. Tak hodím tam ten čudlík. Ne, nějaký jeden čudlík skončil venku. To můj bože. Já čudlík, už tam je. Zavřu. No, to je tam ještě jeden. Dobře. Máme... No. Máme hodně čudlíků. Dá se šípami vypalovat? Nedá. Ježišmarja! Já dal pálit našim posledním kouskem dřeva. Počkej, to už jeden? OK. Tady tahle ta vesnice nemá žádný lidi v sobě už. Hele, tady je vajíčko. Jo, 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 jo. Creeper! Ale bože, kde to mám? Co? Šmarja, nech mě. Nebo tam tak, aby skvěděl, co mám. Šmarja, tady je skeleton. Dole, já asi můžu. Ne, nemůžu. Neumřu, dobrý. Nemusí brambory. Není tady něco? Já chci zabít toho skeletona. Počkej, to už... Fontána, budu se ještě někde jedno podívat, co je tam schody. Ukaž, kde je fontána? Tady. Ty si s tím všimáš teď? Když jsem této... Je. To je ta studna, která se rozbila. Co? To je ta studna, která se rozbila. Vidíš to, co... Vidíš to, co v ruce? Co? Vidíš to v ruce? No. No, na to jsem potřeboval ten gravel. Yes. To je štěrková hlína! Mám ještě 49. Já bych natěžit nějakou hlínu teda. V tom případě. Takže já jdu do stráce, já se tu... Hele, nevadí, kdyby do té studny hodil jednu nůžku, ne? Jakou? Nůžky. Nůžky? Nůži. A abych si myslel, abys to byla s tím napřání, když mi to přání nesplní, tak tu studnu rozeberu. Můžu ji rozebrat já? Tak jo. Já ji rozeberu. A nesoufuj tam tyčkou. Já jsem to sice v plánu, ale nechci, protože by to trvalo hodiny. No takže přeju si mít diamanty u města. Jo, já mám prostě v druhém díle diamanty, to by bylo super. Ale je 60 neštěstí. Jak to? Já normálně chtěl skočit na dostřechu, ale mi to podkouzlo. Hustý. To je nic hustý, koukej, já takhle. Tak ještě jeden kousek hlíny. Děkuji.
Je ještě jeden kousek štěrku. To můžeš to asi bez mě. Co ty schody tady? Nic jsem tam dělal. Jo, ty tady mají bejt? Co by to asi dělat? Pomoc, pomůžeš mi prosím, když se jít, no? Počkej. Můžeš mi to tady vyskočilo? Ne, takhle, hop, aby vyskočil. Hop. Ježiši, to mě nosíš. Ježišmarja, proč tady je kámen? No tam se ještě chtěl dát schůdek, že? Můžeš je takhle jednou ze strany a vyskočil, když ty zrovna vypadl na hol. Počkej, mě to tu... Co se to stalo, jo? Minutku! Okay. Pohoda. Tak dobrý, můžeme žít jen štěrkem. Ok. Máš kobelstone? No. Já mám jenom tyčku, víš? Tak a tohle to budu potřebovat. Wow, jak to, že mám najednou 50 gravelu? Může mi to někdo prosím vysvětlit? Já tolik nepotřebuju. Tak, o můj bože, tak quartz dirtu, to je taková luxusnost. To není možné, já ani nemám krupáč, jau. Já se budu povědět. Ne. Jo, budeme tady mít celou rodinku. Já jdu na krávy, na handkráv. Jo, máš tam okudy? Ne. Máš ty stupy, co jsem ti dával? Mám, já jsem je vypoužívala na dobrý věci, ale. Já ty zase. Na meč a pak už nevím. Jo. Dal jsi si na hlavu a přestěla, že ti tam někdo zapichne? Já už si nepamatuju, kde jsou ty tyčky, ale vím, že jsem s nimi něco dělal. Ty taky můžeš udělat, ne, čemu se to vyhýbuju. Hele, kdybych tady umřel? Ne. Já si umřít, já se chci vyhýbovat. Počkej! Takový díky. Já vidím hlavu. Hlavu? Hlavu? A to co je tam? Hustý. Ukaž ten luk. Ten má co ten dobrodu na bonitu. No. Protože to luk od skeletona. Já vždycky dostávám většinou luk, který má prostě nulovou durabilitu na dvě použití. Tak ty šípy ti vrátím? Ne, počkej, jo. Ty bys tam do toho skočil. Tak jo, říkal jsi, že chceš meč? Jo, a ještě mi dejte si nic brýběte, ne tam všechny. Počkej, co ještě ti chybí? Mám tři open flashe. Tak budu mít trudy na mých 28. Já mám na zombíky. Teda možná jdu na zombíky. Ale tak ty chceš, tak já můžu mít, já tam můžu mít s lukem. OK. A můžu mít luk odstřelat. A můžu velmi, já můžu mít 12 šípů. Musíš být opatrný. Ty krásu, takový vajc, to si beru domů. Já jsem dobrý v těchu potřeba. Jo, tak kdybys viděl mě, tak to normálně radši se zabiješ. Tam jsou hnědý lamy. Ale počkej na mě, já nevím, že ztratil. Jo, počkám, neboj. Ale počkej, já se Počkej, já myslím, že slepice se zabíjí jednou ranou mečem. Jo, jsem tě našel. Bum. Ok, tady, jsem. Jo, ahoj.
Zautočím na tu lamu. Počkej, já jen na přeby provokuju lukem a půjdu jen začít, jo? Mhm. Počkej, teď bude plivat. Ohoho! Že pane bože! Zdělej za všechny tuhny! Fakt? Jo, ber vajca, já zabíjím lamy. Oh, z nich padá strašně hodně kůže! Já se zkusím jednu silnou půlkem. Dobrý, týmová práce. Hele, já to pokázím sto. Dobře, ježišmarja, asi umřu za chvilku. O můj bože, už mám 7 kůže! Kolik tady ještě těch lam, to jsem neviděl, že zlá padá kůže! Měl s ním trošku pašíka, seberu tady to vajíčko, který jsem viděl dobře, už kde spadlo. Hele, tam je další lama. Ty krásu, ty sliny, to je dobrá. Jo. Ty jsi trafil do hlavy, protože já jsem chtěl pomoct, ale... Takže jde se jít, brambora. Už mám 7 vajíček. 8 kůže. Ještě 1 kůži. Ano. A kde je pírka? Potřebuju... Počkej, ještě inksek. Mám kůži! Počkej, je noc. Ale to z toho si můžeme udělat náš dejní. Jo. Tak počkej, první epizoda, co jsme udělali v první epizodě? Já ti pojď domů. Jo. Tam si to všechno napíšem. Můžeme udělat epizodu prostě, že píšem si svůj deník na to. No. Tak rychle, vezmu si meč do ruky. Tam jsou 3 jamy, ale... Ne, nechám to na večer. Proč je tady pořád otevřený dveře do korán? Tak já spím. To je vtip nějaký včet, to napsal, nechtá se to, jo, můžeš, jako to 582 slang by lichtásek, to je vtipný. Tak, ježišmarja, rejnoučanky. Tak, už jsme v pohodě. Tak nějaký to byl, co? To byl skeleton nebo zombie, prosím zombie. Ne, to bylo prdlice, ono to despawnulo. Počkej, tady je creeper. Ježiš, on pořád bouchá, ten creeper. Pojď domů, napíšeme si ten místání uniku. Jo, vlastně. Ty ho máš taky, nebo ho mám jenom já? Jo. Takže já ti budu už ten diktovat, jo? Tak, tady ještě pavouk. Ten mě ani nehit. Spring. Nějaký brambory, to jsou mrkve, já chci brambory. On bože, neříkej mi, že už nemáme brambory. Ne. Abych se nevěděl, když mám podstane, já když se nevěděl, když mám celý, tak to je úplně Jo.
Tak počkej, já vidím tady Serenka, můžeme tu naši malou slabičku. Počkej, proč tady je čudlík? Tady je čudlík. Počkej, dá tomu Serenka tý malý. Počkej, vidím tady pár další vajec. O můj bože, mám další malou. Já mám ještě jedno Serenko, nápad máš. Tak jo. Počkej, už jsou to. O můj bože, máme už tři malý. O můj bože. Ty máš to malý. Já to budu vytvovat do deníku, pojď. Dobře. Deník, listovka a už to pověsím, že? Ska a... Ta, 585. A teď tam má pět do další řádky. 4.4. 2017. Tento den byl vzrušující. Rušující. Jelikož jsme našli místo. Našli. Výzku. Výzku. Jako vesničku, ne? Jo, vlastně. Tak. Výzku jako zabydali jsme se tam. A říkáme si. Tohle je život prvná. Život pro nás. A vykřičník. Vykřičník. Jo, to bylo první epizoda, že dám? Up. Ne, dám. Jo, dám. Dobře. Takže první epizoda jsme měli osadu. No tak. Tak se budeme dělat teď. No tak počkej, jo. Mám to na toho item frame ne... Z. Vážně. Udělám, počkej, ale... Tak já se vezmu svoji tyčku. Jo. Já potřebuji... Jo, to máš dřevo, že jo? No už mám 8 tyček. Jo, dobrý. Tak mi dej 8 tyček, prosím. Tak, ty si můžeš vzít tenhle ten string, který já nepotřebuju. Ježmarja. Mám ten frame! Tak, a kam to dáme? Nevím. Třeba pod to, třeba stavnu. Tak, jenom půjde píčce. Počkej. A co mě napadlo, tak jo. Já si tady v peci, proč tady jsou dvě brambory, sakra? Nevím. Dáš tomu peci to, nějaký palivo? Tak jo, to není problém pro mě. A dobrý, tak a pak si můžeš vzít to polovinu. Tak já jsem chtěl co dělat, jo, tam byly ty lamy přece. Jsem říkal, že potřebujeme kůže. Potřebuju 8, 4, 12 kůže. 12, ne. Jo, 19. 19 kůže, 2x 19 kůže potřebuju. Pro nás oba dva. Tak byla na celý armor? No, na ten druhý, víš, aspoň. Jenom bez hlavy? Jo, asi jo, bez hlavy, no. Hmm. Tak. Od 19.38. Dobrá, děkuji. Jo. Tady ještě zabijím jednu lamu. Už
Já? Já mám právě teď 10. Mhm. No, chybí mi 2 a mám to pro sebe tričko a pro tebe boty, nebo jak se rozdělíme. Ale to je dobrý, že tady máme zrovna hory, protože tady jsou hodně lamy. A já vím, že jsem tam někde v dálce viděl hnědý lamy. Takže jdu pro ně. Už jsou hotový ty prsíčka. Já to koupnu. Já jsem se zavnul. Jo, přesně podle mě představ, to jsou upečení. Oh yeah. Jsem tady mohl zabít ještě pár slepic, ale to stačí, doma máme ještě, když tak, že už jsme potřebovali něco zabít. Máme tam dost velkou rodinku. Hej, mě napadá ten obří ostrov nad náma. Zničíme ho, nebo na něm něco postavíme? Postavíme. Já si taky myslím. Okay. Dáš mi ty 4 nebo polovinu prostě? A to jedno dej do truhly. Tak jo. Je. Pff, co jsem zase sakra udělal. Tak jo, mám. Jo, jo. A budu mít můžu ti něco říct? No? V této vesnici už nikdo nežije. Vůbec nikdo. Už jsem to i kontrolovala, nikoho jsem tady neviděl. Co si děláš? Srandu. Kdo je zabil? Zombíci, protože tady v noci jsem viděl hodně těch zombí villagerů. Takže se tím zombíkům musíme pomstit. No, tady tady hotelu. Mě to nechceli, mě to nás odvíjali zbytečně. Já nevím, ale když vlastně se vydáme na nějakou výpravu, pokud se vydáme. Počkej, já tady jdu do tohle baráku. Jo, tady nikdo nepřežil, dobrý. Tak to je taky mrtvý barák. Jo, tady si to pamatuju, tady jsem se dostal na ten barák. Uje, můj tajný vchod. Můj tajný vchod na střechu. Jo, mám právě teď půlku sedmíčka. Ne, jo, dobrý. A mám u sebe vajíčko. Vajně. Já si jdu pro věci. Já mám vajíčka, jo. Jo, tady jsem umřel. Kolik jsem měl u sebe levů vůbec? 5? Já myslím, že jsem měl 12 levů. No, každopádně já budu muset jít zase na záchod. Já jsem přečítal den. Dobře. Tak, tyčka přežila, to je dobře. Minecraft to vyhrabe. No, chvilku počkejte, já budu muset taky někam na jeden záchod. Děkuji.
že jsem skoro pořád na základě. Jo, ale je jinak, pokud vám připadá i ty epizody nějak dlouhý, tak to neřešte, nás to prostě baví a chceme hrát. Víte, a jo. Pořád mi to nejde, že ne? Ale bože, to v Minecraftu hrabe. Tak, já jsem se teda zatím vyspal. A co jdu dělat? Tak tam je pořádně velký les. Tak jsou tam, nevím, že tam možná potkám nějaký krávy, ale možná při cestě potkám nějaký lamy. Je tři vajca. Ani z jednoho se nic neviděl, jasně. Klasika. Slepice tam koukám. No já neříkám, že tohle je creeper strom. To je creeper strom. Ach jo. Jo. Budeme jít? A jo. Je sapling. Uděláme si doma farmu? No a víš co, kdo teďka napsal máte jako ten díplý popisek? No. It's a game. Jo. A geniální. Tě, Johnny Barbecue trailer na pátý film. Prostě na tom vajcu. Tohle, prostě na tom vajíčku, prostě takový. Tohle je vejce. No, ten Minecraft si pořádně vymýšlí. Tak mám 18 dvoudlovů. Bude to stačit? Co je takový vajec tady, ježišmere. Já mám prostě inventář blbosti, co můžu vyhodit? Flint, ten je už na nic, mám jich doma hodně. Šmere, ty slepice prdí vajce jak šílený. Tady vylezu na strom. Ty krásu, tam celý ten spruce forest. To se bude dobře sbírat dřevo, teda. Jo, fakt. Už je to už vajče třetí. Víš, že to je třetí. To je třetí. To je třetí. To je třetí. No a jinak, ve třetím díle bychom mohli udělat ten projekt, který jsem plánoval už v prvním díle, a to je proto jsem, a to je to, na co jsem potřeboval. Ten coarse dirt, polish andesit a budeme potřebovat ještě kámen, hodně kamene. Počkej, to není náš barák, tohle je náš barák. Teda z tomu sleby. Nevím potřebovat. Tak, a kde seš ty? Je tady. Čus. Pim. Musíme zasadit brambory. Dvě brambory. Co je tohle? Beetrooty. Wow. Ale to se mohlo ještě přestěhovat nějakým díle. No mohli, no. Ano, my jsme tady tuhletu vesnici mohli nechat a mě napadl ten projekt, že bychom mohli aspoň dneska stačit, začíst. Takže první věc, Matěj, fakt se omlouvám, ale budeme muset zničit celou tuhle tu farmu. No. Potřebujeme hodně dřeva a hodně. To no, můžu říct, že jen to dřevo. Počkej, nějak to vyřešíme, pojď domů. Počkej, čudík. Že řekneš, co já mám tohle, když to nechám udělat. No já jsem chtěl postavit to, jestli se chceme přestěhovat někdy, tak bychom mohli udělat jakoby takovou základnu. Počkej, to nechci. Základnu, že bychom udělali.
A právě pro, na to potřebuji ten polished andesit, aby jsme to mohli krásně udělat. Potřebujeme hodně dřeva a hodně místa. A pak proto ještě potřebuji ten klej, aby jsme tam to mohli krásně vyzdobit. Tak já mám 6 vajíček. A máme do... Víš, jak je to zácný? Že se z jednoho vajíčka vyvinou 3 slepice. To se mi stalo jednou v životě, pane bože, teda ne. Jo, to se mi taky hodně stávalo. Prosím, vyroste tahle slepice? Ne, nevyroste. Radši to sežere všechno, tak jo. Kde uděláme teda ten tajný vchod? Co? Kde uděláme tajný vchod do té základy? No, třeba po tou dýní. Tak počkej, první věc, kterou musíme udělat, potřebujeme hodně dřeva. Máš kámen? Nepotřebujeme 10 tun dřeva, ale potřebujeme kamení, takže já udělám dřevěný krumpáče. Ne, dřevěný krumpáče jsou znamení. Dobře, ale já kámen nemám, jo, jen tak pro zajímavost. Jo, jen tak pro zajímavost. Můžu ukázat nějaký tady těch tom domů, ne? Jo, vlastně. Tak, počkej, tak jaký dům teda jdeme zničit? Já nevím, já si doufám, že budu jen dělat teďka. Ukaž, kde jsi? Tady. Jo, ten můžeš, ten je tady na prd. Z toho můžeš vybrat dřevo, já vyberu ten cobblestone. Ne, spadnu, radši spadni dolů Donald Trumpe, pane bože. A mi se nenácpe do jedný blokový díry. Tak. Ty je takovýho cobblestone. Já už jdu střechu. Jo, zleva. Co to vůbec spadlo? Počkej, čanky, protože se to trošku seká. Tyhle ten barák už tady dlouho nebude. Maria, ten lítající ostrovek, to by taky mohlo být nějaká to blbost. Že bychom tam postavili třeba sochu. Nějakou vtipnou. Já teď trošku učím to střechu. Jo. Takže se mi vidíme tam důra. Uka důru. Jo, ale se podává. Jo, to je ten zelený. Ne, to je dobře. To je škoda, že ti to nic neprodávají. No ale aspoň, že tohle to poslední malička, co přežil. A ty říkáš, že tohle je svá vesnice. Jo, no. Já se teď odsaď nedostanu. Počkej, tyčku. Já to zazřívám. Necháme ho volnýho? Jo, necháme ho volnýho. Hej, a teď prostě, my mu tady otevřeme tohleto a on takový, rip. Jo, to už to ničíš. Co mám pořád s tou tyčkou, sakra? Říkám si, že potřebujeme ho mě vzala, ne? Mhm, potřebujem. Já jsem ještě nikdy nevyčil takovýho barák survivalu, ty už jo? Já ne. Jestli se počítá, že jsem tam dal tu TNTček v kreativu a pak to odpálil? Ne, nepočítá. Tak to bylo vtipný. Počkej, já mám 3 stejky? OK. Počkej, to bych si měl nechat. Tak a já budu dělat jednu věc. Jelikož mám 8 kůže, no. Ty už možná víš co, lidi možná už ví co. Ale...
A toto bylo taky bolo. Dobře. Chceš koukat nebo máš? No já jsem si to dřevo s tím. Jo. Dobře, že tam na tebe kumí. Hmm. Tak a až půjdeš domů, tak použijí čudlí. Další slepice se nám vylíhla. My tady máme ráj slepic. No. Můj bože, jestli tohle to stihnu spočítat, tak jsem borec. Já už dobím naší postel. Co? Já ozdobím naší postel. Teda pokud ty slepice uhnou. Počkej, tak kolik to bude potřebovat tyček? Tolik 6 cedulek asi, jo. Jo, tak to stačí vlastně. Vodu. Já jdu peku do jednoho domu. Fakt? Tak to je dobrý. Já bych to tam zablokovat, aby nikdo nemohl. Můžeš. Tak jo, použiju jedno dřevo. Ukaž. Žme je tma, tak já tam nejdu. Rovni se, nebo ne, nerogule. Tak koukej, tady to se všechno přines. Ty krásu, takový tučný dřevo, tak tohle, to. Za tohle dostaneš odměnu. Co bys si spřál? Co bys jsem si přál? Protože jsem zničil celý dům skoro. Tyčku nemusím ti dávat, že ne? Mám ti udělat chest plate. A to mám jednu kartičku Pokémona Torčíka. Fakt? Tak to je? Ale udělí to ale, já pak se ještě udělí na žluto. Jo. Kdyby to bylo pro mě, kdyby si to udělal někdy pro mě. Udělám, neboj se. Ne, nebudu to neukazuje, já jsem dělal na jednu kartičku Torčíka. Jo, Torčík to znám. Matěj, promiň, že to musím dělat, ale... Asi jsem hitnul ty malý slepičky, ale to snad nikomu nevadí. Je to tady není dřevo, tak tam dáme tyčky. Ty nepotřebuji, kam jdeš? Hele, dejte písku, abyste mohla vyničit další domy. Dobrý. Ty jdeš ničit další domy? Hmm. To jsi dobrý. Hele, ale to ničení domy. Já ničím jenom tady pár životelství střechy. A proč? Tak je to dřevo, ne? No ale, tolik ho už nepotřebujem. Já vím, ale taky je to dřevo. Jo, neodstraníme rovnou celou střechu? Já myslím, že toho bychom si mohli nechat na někde jinde, ne? Tenhle další to je dřeva, taky. Proč to zase vás dělo? Já nevím. No jo, počkej, tak. Je to na zpátky. Tak počkej, takže... 2 staky a 34. Já si myslím, že to bude úplně v pohodě stačit. A teď... Ale teď ještě vykopala to kamení z ní, ne? Jo, počkej, jo. Počkej. Tak jdeme to kopat, pojď. Já jo. Tady máš krumpáč. Má plnou durabilitu, já mám ten horší. Mě zajímá, jak hluboko ten dům je zakopaný. Dobrý, není tak hluboko. To bude chvilku trvat, no. Ještě k tomu se musíme probourat to k velký tunel. A jestli to chceme zvládnout, tak budeme potřebovat hodně lopatek, hodně krumpáčů. Tak, to
ale my jsme měli tenhle dům s dvouma. Ještě ne. Čau. Tak. O, ty jsi to tady krásně zbourat, jo? Tak, tenhle dům se si dal něče už neexistuje. Neexistuje. To se mohlo naučit, ne? Já si myslím, že jo. Tak já si myslím, že pro ten díl by to mohlo stačit a Zabít. Promiňte slepičky, ale utekli jste, takže... Šmarja, my jsme chtěli vám se rozloučit, ne tady zabít další slepice. No dobrý, takže... Já zase myslím, že pro tohle ten díl by to mohlo značit. Uvidíme se u dalšího dílu, tak se jim čus! Čus!